dnešního jedního hvězdového paláře. Další pokračování zimního jezdeckého poháru s číslovkou 2021. Dnesky na rovně v těch 58 zelí na 6 zelí sekundy, to byla původní Klára Hlášová a Fredono. A my jsme na místra a Daniela Hokonová, zazadují jízdecký důle Vary a Jan a Vící Bojice. Dále potom bude Miroslav Cukr, Algeta Vykonec, Zavidor a Čeči Kásová.
Podmouchýváme s účastním účast 60 minut, teďka 73 sedmi sekundy. Když se mi to vytvořilo, to je načiní Kásova. V domácí formě reprezentuje dvojice Nazareta a Veronika Kačová. Dále přijde Adriana Čuková, Kateřina Benešová, Sofie Vraková a Lukáš Sofie. Thank you.
Zrovna jsme to vytvěděli kole, takže já byli šupávám, udělal jsem to, kdy mají potřebná 12 bodů. Čas byl 67,2 sekundy. Omlouvám se, že to 67,7 sekundy. Mám to nechyba není na vaše vysílači, ale na vaše vysílači. Stále pohodlá, to je to, co vyšel, mám svůj první diskuzi takového dnešního je to hodnotové OPR, vypsané tady okrát, poprosím validy a forma po komunikách. Měla by to být kurce Kateřina, pardon, Kupě Hlejková a Prejžen. Ovšem vyčkává povolení startu dvojice domácí. Takže otázka, je to ještě Sofie Hlejková, anebo není? Je. Takže bude startovat a ještě spojka si jestli je vystává další pokračování. Pani Panose, který já se samozřejmě podobám si svým reprezentující jízdecký spolek Kalovický úr, Lokerová a inženýr Lukáš Kupa. Natálie Pospíchalová.
za co něčím 16.30 a 45 sekundy, bohužel chyba, která možná je to této dvojice čtyřky plesní neboli. Easy Jumping, reprezentuje Česelbyho a Michaela Alekova. Se to tolik, které patří startovní úřadní vzniklé čísel 1.30. Čas je 72, to znamená, že budeme mít 14 bodů, 12 záchyby a 2 za překročení stanoveného času. Který má hodnotu 72? Stále poslední svinčice reprezentuje 14 a startující dvojice a tou je Tuma a Anna Vichtorová. A dále bude Ema Paníčová, tady je Pospíchalová, Kristýna Pičková a Milan Marko. Thank you.
Čas 6.34 a pojedně je 4 plesné, které ještě odnese Kogotné B a Malčová. Merci a Natálie Jakovtíkalová, 14. startující dvojice, reprezentující stále dokoliv. Dále bude Kristýna Pošková na Marko, Kateřina Hraková a Petra Tvrdíková. Čas 16.50.
Sinterová a Kateřina Zakováčové, že to nám to zvažují při bojící reprezentují jízdecký klub, Farba Boulesový. Dále půjde Petra Kartníková, Klára Laváčová, Darina Hamanová, Natálie Jarabíne a Jiří Majer. A pěti, že musím přes tím bodu, a dobře, člověk 58 a 3 zapisuje Petra a Petra Zatíková. Južel Eský a Pára Lavačová, tady pro ní 21. Pára Lavačová, Pára Lavačová, soutěž, že se v společnosti Vajdek a Vykáň Akciová společnost. A to se do Pára Lavačová nebolo, pokočujeme s tými pohledy, se zatí na 104. V čele je Čárny a Kristýna Košková, místo druhé Kateřina Raková, a to byl se Cuda, právě zvědělá na Paláčová, zátek Natálie Pospíkalová. Dvacátá druhá pozice v této listině. Dále odpočtuje Natálie Jarabíne,
paní Majka Karolina Hrušová, Helena Dočkátová a Ester Eliasová. Čas je 50-50 hodin, které je odveze 4 ve Stébovi. Jeden z kouře reprezentuje Vojce Přelata a pořadí Sati River a Natálie Taramíny. Dále tím Jiří Majer, Kateřina Hanušová, Jana Čelová a Ester Eliasová. Pozitivní poradní roky, která jsme zvláčili 4 pesné boli, čas byl 59.17 sekundy. Jízdecký povazení, které se vzestuje Hamlin a Jiří Mager. Pozitivní poradní 24. Takový Katerina Hrušová, Helena Dočkátová, Ester Eliasová a Daniel Pospěch. Třetí kola rozhodnutí pana Cetovi dva rozhodnosti bodů a čas 62.17 sekundy. A zůstáváme u rozhodnutí barev v kolobišti Jiří Akurada a Kateřina Hanušová. Thank you.
Jedné chvíli se zpomorovala Zubovice, Čežáková a Tátřena Zrušová zapsali 53 a 33 sekundy. Potom výstavy Hirschhoff reprezentuje Eisenbrecher a Sedler Helena Pečáková a pořadí 26. Až do posledních chvíle dokonce dvojice bez signála bohužel výhoda pro ten překážený padl 4 vrstvené boli a následně zatím a 15 sekundy. Barvář je Petra Netušila z Říky dovolené pospěch, tady je pospěch a Rostia, to je 28. ve startovní listině. Thank you.
Času 46.4 vesele kolik. Gorlin a Markem Rakovo reprezentují jezdecký průměr a patří 29. pozice ve startovní listině. Čas do poslední 50, ale bohužel chyba na tím pádem 40. kolika na hodě má Gorlin a Kavikova. Zůstal jsme to měli s tím balem, koupiště dvojice se dalo a Karolina Krušáková. Dále bude tedy zakrytová Miloslav Svoboda, Jelinka Sohova, Veronika Ručová a Adriana Čoková. No a průběžné úrovní tam včera stále nepravdelná Malekrytka Krušová 50-51. Na výsledku je Katerina Taková. Čas druhý 59.61, ale to už nevím, jak je pále cestní bodu na kontě má Slavata Kušáková. Flexiko a Denisa Vyrychová odbírají čtvrtou lizi ústavní městiliští okolizovaného velpaké v Mělnické kvezu. Koupiště už je Mělnickou Fiona, oni potom Jenny Kacová, Veronika Krčová, Adriana Čočová a Katarina Benešová. Christian,
odborník reprezentující Těšínský klub Košice. Byl zpracovaný na bolu ve veselění, pořádá se Kristiána. Za 15 je zákonní, pokud je na vládě. Čumla Čumsa, Čeky Kásová, zpracovaný kolegy 30. Dvojice reprezentuje Zdecký klub Aquarius. A dále Veronika Kočová, Adéa Nekupová, Kateřina Benešová, Lukáš Kuka a Flava Láčková. Taková byla Čuka Čumša, Žení Kásová, bývá v návrzní hodinu 85-63, takže ještě to hodinu je tedy 14. Galeta a Veronika Kačová, to je dokonce tím reprezentující Lidecký spolek, která vám
Často 50 zloužených snahů politiků na fondě 8 trestních bodů. Je to Grace Federica a Kateřina Benešová. Takový pohodí 36. Sledovali jsme to, kdy Grace Federica a Kateřina Benešová se tam mají 4 trestné body po jedné chybě a čas. Je 6.89. Zatkali nás a Lukáš Sojka zatáhl na tato do domácí dvojici, kde prezentují klid jezdecí spolek Králičky. Počkáme, až Kateřina Benešová arenu opustí. A poté odpadne domácí Lukáš Sojka a Alias.
8 českých bodů, 60-87 do toho celého dvojice, domácí Zacharias a Lukáš Stojka. Kašku Domono a Klára Lováčková, reprezentují stále pro Fala Lovackého. Doktoriča 61-69, máme 4 bez té boli. Ve poslední dvojice Helpo Glasgow a Rozdávěně Sobová reprezentuje jezdecký klub Mělní a poslední bude řada Rodná a Udala. Poprosíme otevřít a vypustit mikrofon z Areny Bejš.
Za to ještě 58 sekund a to byl jednak divaký pán, který dnes nebyli. Jednou za poslední ten dokonce na bodě byly Ludová, Vera a Žadě, Okurná. Průběžně to hodně první pětí přelestala Kristýna Pušková, že se 50-51 a dále pak Katarina Hrachová, Borodě Maktačová, Miloslav Příhoda a Klára Hlaváčková. Dámy a pánové, budeme za tím rekordování té příčky. Dovolili jsme si tedy to najednou, které společnosti mají hned a chytná. Pět nejlepších bojů připravila, budeme se zdívat nějaké tedy dopadlo. Páté místo, bojice reprezentuje Česká i Pomyslava Novotáckého. A které bylo na Antonára Hlaváčka. Čtvrtou příčku bojovali reprezentanti Jistického klubu Šetice Gália a Miloslav Příhoda. Thank you.
Dále pan Hudní pokračovat v trénování. Na místo třetí se svým výkonem zařadila reprezentantka domácího kralovického dvora. Veronika Krčová a svůj Violeta Čejčej. A za společnost kvalifikování dekorování přijal pozvání Adela Horná. Spolu s ním také Markéta Matoušková za sport rozhodčích. Druhá příčka patří dvojici reprezentující technický klub Parma Luisových, Cinderella a Kateřina Hrachová. Já už tady můžu oznámit, kdo se stal vítězem. Kdo zvítězil ze soutěže stupně LC jednou hvězdou. Reprezentanti jezdecké stáje Janis Václavy, Charlie a Kristýna Poštová. To je dvojice vítězná. Zapsaný čas 57:51 se tím vysvětlí. Toto je tedy vítězná dvojice soutěže celé společnosti Vejdej a Vykání. Já už poprosím, aby nám Kristýna Poštová, což po druhé, zavedla ostatní dekorované dosadné čas. Pojďme se učit společně s našimi dekorovanými. Kristýna Poštová vítězka, které Kateřina Hrachová, Veronika Krčová, Miroslav Příhoda a Klára Nováčko. Dámy a pánové, naši soutěž je předposlední dnešního programu zde v Královském dvoře zimní jezdecký povár 2021 zahájíme 15:45. Jedno vezmeme dnes, poté už nás čeká pouze závěr, jedno vezmeme dnes.